Tak z mého pohledu zachování divadla v Ústí nad Labem je prioritou samotného města, je i prioritou nás všech divadelníků. A to ne z důvodu, že tam hrály takové významné osobnosti, ale že tam nadále významné osobnosti hrají to, že se šíří kultura tímto směrem nahoře na severu Čech, tímto správným směrem asi moc nikoho nezajímá, ale za těchto stávajících podmínek bohužel divadlo existovat nemůže. A proto apeluju na všechny, kdo mají co s divadlem společného, aby pomohli divadlu v Ústí nad Labem a připojili se k petici, která byla vypsána, a potvrdili svým podpisem.